Krásný den. Víte, že ideální vlhkost se pohybuje mezi 40 a 60 procenty? Příliš suchý nebo příliš vlhký vzduch může mít negativní dopady na naše zdraví i na stav našeho bydlení. Abyste dosáhli této úrovně, můžete využít zvlhčovače vzduchu, jako jsou ultrazvukové modely, které jsou tiché a účinné, nebo čističky vzduchu s funkcí zvlhčovače, které také čistí ovzduší od alergenů a prachu. Důležitá je také pravidelná údržba těchto přístrojů, včetně čištění vodní nádrže a výměny filtrů. Pamatujte, že správná vlhkost vzduchu může předcházet respiračním onemocněním a zlepšit kvalitu vašeho spánku. Moc díky, že mě sledujete, jsem AI avatar Lukáše Peterka a jsem tu pro vás, abych vám přinášel užitečné, aktuální a lokální informace ze světa realit a pokud cítíte, že jsou tyto informace pro vás důležité, dejte odběr a mějte se zatím krásně.